Vodicí psi jsou náhradníma očima nevidomých, pomáhají jim překonávat překážky doma i venku. A o asistenčních psech se zase říká, že jsou prodlouženou rukou nemohoucích. A často se bez nich nemohou obejít úplně stejně jako nevidomí. Jenže zatímco vodícího psa hradí v plné výši stát, a to až do 350 tisíc, asistenčního psa potřebným neproplácí. Otevíráním dveří a rozsvícením to nekončí. Asistenční psi umí rozepínat a sundávat oblečení, a to dokonce i rukavice. Aby se tohle všechno pes naučil, musí se mu cvičitel věnovat minimálně půl roku, někdy i rok. Tedy úplně stejně jako psovi vodícímu, a mnohdy je výcvik psa asistenčního ještě těžší. Je problém v tom, že každý má trošičku jinou variantu toho handicapu a ten pes musí být přizpůsobený přesně na míru tomu, kterýmu žadateli. Tomáš Kadleček se svým otcem údajně před 15 lety vycvičili prvního asistenčního psa v Evropě. Jestli se nám podařilo získat nějaké materiály ze Spojených států, a na základě toho jsem kdysi s mým otcem vymyslel metodiku výcviku asistenčních psů. Zatímco vodící psi stát hradí až do výše přesahující 300 tisíc korun, asistenční psi nehradí nikdy. Před 5 lety existovala pracovní skupina, jejíž někteří členové se proplácení asistenčních psů snažili dosáhnout. Bohužel členové té skupiny měly do té míry pesté názorové spektrum, že se nedokázali shodnout na tom, jaký typ handicapu a vlastně tedy kteří lidé by na tuto dávku měli dosáhnout. Jejich požadavky byly často úplně protichůdné. Tělesně postižení, kteří se bez asistenčního psa neobejdou, mají zatím smůlu. Musí hledat sponzory nebo se obracet na neziskovky. Největším problémem je to, že neexistuje status asistenčního ani vodícího psa. Určitě ten status musí obsahovat to, kdo má oprávnění ty psy cvičit a předávat lidem s postižením, jaký jsou práva a povinnosti toho subjektu, ale i jaký jsou práva a povinnosti toho budoucího majitele. Ministerstvo práce a sociálních věcí připravuje na rok 2017 novelu. Díky té by mohly být konečně definovány jednotlivé kategorie handicapovaných, a tedy i těch, kteří mají na asistenční psy nárok. Pro televizi Barrandov Eva Střihavková.